Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jedeme do skateparku v Hradci. Jsem teďka na cestě, už jsem tady v Šumkových Sadech. Jdeme na to. Čus. Takže jo, jsme v parku. Tady je Kuba. Energii, vole! Energii, vole! Jo, no takže jsme tady a jdeme jezdit, no. Já jsem si zapomněl teda helmu, ale zkusíme to ještě jednou tady, zkusil bych jiný úhel. Myslím, že to vyjde. A možná, že to ještě rozdělím na dva dny, protože zítra jedu do Prahy a mohl bych tam taky něco natočit, takže by to šlo. Tak jdeme na to, čus. Takže jo, mám vás teďka na hrudi. Vím, že jste se stěžovali na tenhle záběr. Holt jsem si zapomněl helmu, takže mám smůlu. Mám svoji instantní helmu, takže to snad vyjde a jdem to tady zkusit takhle. Jdem na to. Jakoby je tohle je moje první ježdění po té mý noze, takže nějaký bangers nečekejte. Dobrý. Jo, Rivan. No, konečně. Dal bych nějakou rychlou session tady na rybu. Takže jdeme na frontboard. No, dobrý. Nějaký pěkný boro bych šel. Třeba úplně od začátku. Nice. Jenom lepo. Dobrý. People. Boro backflip. Nice. Třeba ještě. No. Frontboard whip. Nice. Yes. Jo. Přípo nějaký pěkný. Tady. Frontboardu. No to je celý. Dobrý. Backflip to fakey, 108 jde whip out. Sketchy. Takže jo. Zapadl na step. Barbek na bank. Takže jo, vybila se mi kamera. Teďka to nabíjím tady přes powerbanku, která má už taky jako 1%, to tady bliká, takže moc nenabiju. A zítra jedu do Prahy, takže asi ty 2 dny jako spojím a bude to další video, takže jo. Takže se vidíme zítra, čus. I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen. Takže jo, je další den, jak vidíte mám jiný oblečení a dneska cestujeme do Prahy, kde si vyzvednu nový stativ taky a zároveň se podíváme do skateparku na výstavišti v Holešovicích, protože tam postavili nový a rád bych to tam zkouknul, jak to postavili a myslím, že to bude fail. Jdeme na to, čus!
teďka směr Praha, jdeme na to. Takže jo, jak jste mohli pozrát, tak už jsem v Praze, takže docela super, ale trošku se jakoby bojím, protože tamhle se stahují nějaký mračna a to jako není very good weather. Very good weather. Takže jako docela na prd a tak, ale teďka jsem v Holešovicích, tady vlastně nezabluď na výstavišti. A myslím, že ta 29 tady je Skate Plaza. Jsem já. Potřebujeme dáme nahoru. Tady. No, je to ještě dálka a myslím, že to vyjde. Tak se sejdeme až tam. Čus. Takže jo, jsme tady na plaze. A asi se rozjezdíme tady na tom účku. Ne vole. Kámo, to je strašně dobrý hopping. Nice. Nejdeš. Šíšt. Musím říct, že tohle účko je mega funny. Fakt jako pro začátečníky ideál. Tak jo, zkusíme to teďka tady. Třeba tady ten downrail. Frontboro. Uj. Pojď. Ale já jsem jenom udělal tohle, ale Jo! Boom! That just happened. Aha! Nice! Ty jsi kokot, kámo!
Takže jo, jak jste mohli poznat, byl jsem teďka v auze, což bylo fakt super. Je to tady prostě hustý v té Praze, jako ta auza je tady o dost větší než v Hradci, nebo takhle. Mám nový stativ, je fakt pevný, jako po něj cítím, jak je lepší než ten, co jsem měl předtím, byl nějaký čínský, takže to nevadí. Takže tak, a já bych tady to video už ukončil, už jedu domů, do Prahy tady. A tak, takže za mě superový 2 dny, já jsem si to mega užil, fakt jako bomba. Počasí nám docela i přálo, takže jsem byl docela rád. A tak, takže pokud se ti video líbilo, tak určitě neváhej dát like nebo odběr, budu za to moc rád. Sleduj mě taky na mém Instagramu, dávám tam všechno, kam se vydávám a takový a nějaký různé ankety, takže tak. A já mířím dom, vidíme se u dalšího videa, čus.